Dámy a pánové, naším dalším hostem je profesor Jan Macek. Pane profesore, dobrý večer. Úvodem se zeptám, máte chuť na sladký nebo maso, byste si dal? No, já spíš si uvědomuju, že jsem měl asi taky něco ne, přinést. Ne, ne, máte štěstí. Trochu lítia nebo kobalt. Ne, ne, ale ne. Že máte šťastný pořad, ale... kde se teda vyvařuje ve velkým, tak bych vám rád nabídnul, ale jestli nechcete, můžete počkat, až jak budete mít chuť. Já radši teď bych nechal. Teďko, abych vám neponičil přesně tu vaši definici profesury, protože ta katedra, jak se to jmenuje, nebo řekněte to vy. No, my máme tak dlouhý název, že se to nevěde na pohlednici, ale automobilů, spalovacích motorů a kolejových vozidel. Automobilů, spalovacích motorů a kolejových vozidel je katedra. Jo. Ale jste proděkan, že jo? No, to už ne. Už ne. Já už jsem přestárlý. Už jste starší. No a vy jste vypracoval studii, kterou já jsem si přečet, ještě s nějakým panem kolegou, že jo? Která se věnuje elektromobilitě, jaksi analýze elektromobilů z hlediska všech dalších studií, ale zejména pak taky v našich podmínkách, to znamená s ohledem na naši výrobu elektřiny a tak dále. A já jsem si to četl, já vám řeknu proč, protože o elektromobilech se všude mluví jako jednoznačně. To je hotový, budou elektromobily a všecko je jasně. A já vždycky si říkám, jak to může být tak jasný? Já jsem vám posledně říkal, abyste mě to dala do šatny. Jo, jenom to není pro vás. To není pro mě, jo? Ne. A pro koho to je? To je pro pana Odvárku. No, tak mu to dejte. Si to objednávejte domů. No, ale vždycky je to jednoznačný a já už první, co mě napadne, jako člověka, který žije v Praze, tak když jsme třeba bydleli na Vinohradech, tak já jsem zaparkoval někdy, když jsem se vracel z Prahy, dál, než odkud jsem přijel. A volal jsem třeba ženě, teď jsem jel kolem baráku. Nebo dívej se, za chvíli pojedu zase oko. A teď si představuju, že budu muset najít místo a ještě teda místo s nabíjením. A k tomu si pořád říkám, že to není tak jednoduchý s těma bateriema. A když jsem si přečetl tu vaši zprávu, tak ta končí poměrně dost, jak si bych řekl, překvapivě, přinejmenším pro mě v tom všem, co jsem si jaksi přečetl. Jak vyplývá, a to tady, tu studii si každý může najít, a otiský ekolist, a závěr mě přišel velmi výrazný, jak vyplývá z modelových příkladů, v České republice bez současné výrazné změny ve výrobě elektrické energie by prakticky k žádné změně produkce emisí kysličníku uhličitého nedošlo. No, jako je to smutný, ale... Samozřejmě se to může změnit a někdo to možná přivítá, někdo nepřivítá, ale u nás se to může změnit jedině tím, že se zavede víc jaderných elektráren. Protože... Což je samozřejmě slovo do pranice. Ano, ale výroba elektrické energie, způsob a druh toho výroby ovlivňuje vlastně efektivitu těch elektromobilů, protože oni potřebují tu elektrickou energii, tak se musíme koukat, jak se vyrábí, že jo? No. No, ale teď mě řekněte, říká se zaprvé, že ten elektromotor je jednoduchý, na rozdíl od spalovacího motoru, že vlastně se to dá nabít rychle dneska už a že to půjde třeba čím dál rychlejš. No, tam víte, já jsem si někde přečet, nevím, jestli je to pravda, že ministerstvo školství chce zrušit OMUV zákon, jako z výuky, jo. A to je zrovna taková věc, která souvisí s tím, jak se to dá rychle nabít. Protože ono, když nabíjíte, no, tak ona, ta baterie, má nějaký vnitřní odpor. Ano, ona se ohřívá.
No. A čím větším proudem nabíjíte, tím více ohřívá. No. A dokonce to ani není, já se omlouvám, ale není to ani přímo uměrný. To znamená, ona takže když dvakrát většíte proud, tak se vám čtyřikrát víc začne ohřívat. No. No, tak ono to je jako... A to ohřívání způsobuje, že se míň nabíjí vlastně, nebo že je míň efektivní? No, to ohřívání, kdybyste to intenzivně nechladil, tak způsobí, že to začne hořet, aha, což asi nikdo nechce. Dobře, ale... a čem je teda ten výsledek, že vlastně to žádnou efektivitu nepřinese podle dosavadních průzkumů a propočtů, protože vyrábíme elektrickou energii z uhlí, jo? No, z části. No a kdybychom si řekli, že všechny auta, co teď máme, budeme mít elektro, kolik bychom potřebovali teda proudu? No, kdybychom všechny auta, co máme, což no, je asi, myslím, osobní a ano, osobní dodávky, že jo, ty jsou do toho zamíchané, kdybychom je chtěli převést na elektrický, tak by to potřebovalo víc než jeden Temelín. Víc než jeden Temelín jo, ještě postavit. Jo, dva bloky po jednom gigawatu, ještě něco nad to. Prosím vás, a tak všude se mluví o tom, že to je jednoznačný. Těch oponentních hlasů teda moc nevidí. Občas se objeví, že je problém baterky, dojezd, nebo že v elektroautě klimatizace takový. Ale jako ta oponentura k tomu se mně zdá ohromně malá. No, ono je otázka, jestli se na to díváte v český kotlině, nebo v Evropě, no, anebo jestli se na to díváte na světě. Tam to teda tak vůbec není. Není? No to ne. Japonsko rozhodně jde mnoha cestami, jo, protože ty vědí, že co si způsobí, si taky budou muset zaplatit. Jo. A kolegové z Ameriky mě říkají, až tam přestanete blbnout, tak my se z toho poučíme. Podle mě velký příznivci jsou Němci, že? No, já jenom bych ještě se vrátil no, k tomu. Vy velice podle mého názoru rozumně zdůrazňujete to slovo, že to vypadá jednoznačně. Ano. Ten problém není v tom, že by elektromobil byl k ničemu. To vůbec ne. Třeba pro dopravu ve městech, no, pro rozvážkovou službu, že dneska internetové obchody a tak dále. To je hrozně jaksi dobrá věc. Ano. Ale není to prostě všelék. Není to žádný kámen mudrců, který by vyřešil všechny problémy. No ne, ono máme k tomu ještě druhou věc. Kolik je podíl aut na těch emisích, že jo? No tak to je potom ještě další věc, jako co tím vlastně dosáhneme. No. Evropa chce být příkladem. Ano. Většinou teda asi dobrým příkladem. Ano. Ale ono se to může, já už se to asi nedožiju teda, ale ono se to může taky zvrtnout, že z toho bude opravdu to poučení. Jo. Jak se to dělat nemělo. Ne, ještě další věc, to o tom se tak mluví a člověk neví, co je pravda ta havárie, když to hoří, že se to má hasit v bazénu nebo co, tak je to tak? No, bohužel jo, teda takhle. Pokud máte nový auto s originální baterií, no, tak ta pravděpodobnost, že to zahoří, je opravdu strašně malá. Hmm. To je potřeba... Dobře, a když do mě někdo nabourá? No, to máte smůlu. To, jo. Jako... Ale to mám v jakýmkoliv autě, akorát, že... No, tady to může být větší smůla, jako... Nejhorší je, že ty procesy v té baterii mohou probíhat, to postupného ohřívání, mohou probíhat hodně pomalu. No, což pokud, znamená? To znamená několik týdnů. Několik týdnů? Jo, několik týdnů. Takže... Jako běžná karanténa, takzvaná karanténa. To bude zase karanténa s autama, jo? No. Ježišmarja, já jsem v karanténě, to... auto taky. A jak dlouho? Jenomže, no, tak 3-4 týdny. Jako v karanténě kvůli baterce, než se z toho ona vybatolí, jako... Já. A když jako jí něco... Co jí, ale očkování co... proti tomu teda není, jo, to jako... A když něco ona říct. Vyvede, co vyvede? Že chytne znova? No to bohužel, ono je to tam tak, že se, znova říkám, když jde o originální baterie, no,
ono je to trošku, já nevím, abych to zase nepřehnal, ale ten problém té baterie na rozdíl od benzínový nebo naftový nádrže je, že v té baterii máte obě dvě složky, které mohou způsobit zahoření. V nádrži, ne, aby to někdo pro boha zkoušel, ale když máte plnou benzinovou nádrž, tak je to vlastně poměrně bezpečné, protože pokud by se to zapálilo, tak ono to ani nechytne, ten benzín, upřímně. Tohle bych zkusil. Ale, ne, prosím vás, ne. Nebo na svém autě, ano, samozřejmě, ale... Ale tomu nevěřím, jako. No. Zatímco tady to může chytat. Potřebujete tam přivádět kyslík, tím to, ono to chvíli trvá. V baterce, jo? Ne, právě no, v té baterce ne, k té nádrži. Nádrži. Když to hoří, když to tady to máte obojí připravený. Takže je to trochu, řekněme, jako výbušnina, nemyslím z hlediska rychlosti té reakce, ale z hlediska toho, že do děla taky nemůžete přivádět vzduch, aby tam začalo něco hořet, že jo, to už je v tom výbušném materiálu vevnitř. A u té baterky je to stejné, tady to jde tedy pomalu, ale bohužel teda, když to chytne litium-iontová baterie, tak je to opravdu špatné. A proč jsou tak drahý ty elektromobily? Já myslím, že to bude stát půlku. No to, vy jste říkal, jak je to jednoduchý. No tak elektromotor samozřejmě jednoduchý je. Nejsou tam úplně levné materiály, ale ta baterie je jak drahá z hlediska materiálu. Dneska to nejrozšířenější u těch litium-iontových baterií, když se uvažuje o tom, jak to nahradit, tak to nejdražší, tam bude jednak litium a jednak kobalt. Ostatní jsou varianty, Tesla třeba používá místo takového složitého oxidu s kobaltem, tak používá oxid hlinitý, ale zase to má jiný háčky. Takže ty materiály jsou drahý a v podstatě, co se týče kobaltu, tak z hlediska zpracování většinu toho dokázala shromáždit Čína. Jako většinu nalezišť kobaltu? No, naleziště kobaltu, ty největší jsou v Africe a tam to je prostě skoupené od čínských firem. A ta samotná metalurgie kobaltová, ta je soustředěná do Číny. Ona to taky není žádná legrace, ale tam přece jenom jako jsou k životnímu prostředí méně tolerantní a k předpisům o poškozování životního prostředí zase více tolerantní. Zkrátka se tam dělají... A tak jako ta zpráva není tak jednoznačná, když to s váma člověk probírá, tak to zdaleka není tak jednoduché. No já myslím, že život je většinou teda kompromis. A tady by to měl být kompromis taky. Těch cest je víc a mělo by se především pořádně vyzkoušet, co je co. No. Když se nahrazovali, řekněme, parní lokomotivy elektrickými, tak ono se to už někde od roku 1900 pilně zkoušelo. Aha. A teprv někde v období mezi válkami se do toho šlo opravdu jako s plným nasazením. Jenže teď je život strašně rychlej. Takže rovno. Jo, jak je psáno ve Švejkovi, jsme dvakrát chytřejší, tak už budeme mít jenom 15-letou válku, ne 30-letou. Takže to prostě ono se to zrychlilo víc. Ženeme to strašně. Nebudeme zkoušet, rozhodli jsme se. Tak. Profesor Jan Macek. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za tě na schánou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.